Zdravím tady Trot, vítám vás u 25. dílu XCOMu. Zabíjení MZáků už je pro nás docela rutina, dokonce kvalita našich vojáků kompenzuje mé časté chyby. Elitní tým na poslední misi máme taky skoro v kupě, takže teď už jen záleží, kdy se nám podaří zestřelit fialové UFO. Každopádně jsem pojmenoval další dvě členky. Máme tady Ellen Ripleyovou z Aliena, neboli Vetřelce, a potom Sarah Connor z Terminátora. První dva filmy byly super, potom už to šlo docela dolů, jestli můžu soudit. Ale na to můžete mít samozřejmě svůj vlastní názor. Fajn. Než se pustíme dneska do tajné operace, kde vezmeme nějaké nováčky, kteří už se, nebo ne nováčky, protože už nováčky nemáme, ale kde vezmeme, řekněme, méně zkušené členy našeho týmu, tak se chci ještě podívat na pár věcí. Jednak do slévárny, jaké projekty bych mohl rozjet. Tohle to nepotřebuju, takže to dávat nebudu. Vylepšený oblouk komet. Já nevím, jestli ještě má cenu někoho se pokoušet zajmout. Myslím si, že ani moc ne. Pokročila oprava. To se nám bude hodit, protože naše letadla dostávají docela přes držku od bitevních lodí MZáků. A navíc to nestojí žádné fragmenty zbraní, takže úplně v pohodě, ta cena je směšná vzhledem k našim příjmům. 14 dnů, no, dejme tomu. Zajetí drona, na to kašlu. Pokročilé letání. Vraky kyberdisku rozhodně ne, protože to potřebuju vrazit do stopovacích vylepšení pro naše letadla, protože se to spotřebovává bleskovou rychlostí a já chci zvednout šance na sestřelení UFO co nejvíc. Ale mohl bych si vylepšit scope, protože ho stejně používám se všema. Takže to nám zvedne kritický zásah. No, není to úplně špatné. Plamenomet nepotřebuju, modul strážce nepotřebuju. Zbytek vypadá, že mám. Kolik já mám těch fragmentů? Kolik máme fragmentů? Jo, můžeme prodat navíc ještě poškozené věci. Tak, to nám dá další 200. A chceme co? Fragmenty zbraní. 27. Fúzní odpalovač, EMP dělo, to stejně nechci a navíc to stojí jenom Ellerium. Slitinové dělo. Já pořád nevím, pro koho to je. Jasně, někdo mi tam psal, že bych měl dělat nějakou před přípravu před každým dílem a tyhle ty věci si zjišťovat, no ale a nechce se mi, upřímně. Takže pořád budu vycházet z toho, že to bude pro Meka asi. Tím pádem na to si našetříme a vylepšení scope ještě chvíli počká. Tak jo. Ve slevárně vyrobit, koupit předmět. Tady dám potom stavět další Firestormy. Fúzní kopyty jsou hned, to je v pohodě. Jo, dáme si hned vyrobit tady vylepšení, protože jsme získali 3 mrtvoly sektoida. Škoda, že nemám to stopování, no, chybí mi vraky kyberdisku. Myslím, že mám jeden, takže bych potřeboval ještě jeden minimálně. Ono, jak je tady tak široké spektrum nepřátel, nebo širší než v Unknownu, tak těch kyberdisků není v misích moc, no. V Unknownu to byl jeden z nejtěžších nepřátel, který tam býval hodně často. A tady, že jo, jsou ti alienští nebo mimozemští mekové a spousta dalších věcí, takže na ně už nezbývá čas. No dobrá, ale dost vykecavání. Za jeden den máme Firestormy a tajnou operaci. Poslat extrakční oddíl.
přijmout misi. Jo. Ale já vím, že Exalt má základnu v Jižní Americe, to jsem si jako vydedukoval. My nemáme žádné styky na místní diktatory, nebo co, že bychom je použili? A Prokop už nebyl dlouho na misi, takže ho klidně můžeme vybrat jako prvního, s tím nemám problém. Protože dostaneš, hele, tady, jo. Odstranění vybavy, děkuji. Dostaneš tady zbroj Titan, pěknou pušku, laserovou pistoli, ať to... Jo, ty máš malé míření, Prokope, jako s tebou... S tebou je to těžké. No ale dejme tomu. Klidně na tu misi může žít. Fajn, máme supporta. Tady tyhle ty brát nemusím, vezmeme si rozhodně meka. Findy, uvidíme, jaké bude mít statistiky na posledním levelu. Kdyby se jí zvedlo míření nad 90, tak by byla zabíjak jako blazen. Toto a toto, super, to máme. Jo, protože Ardas má sice míření 91, ale prostě ta vůle mu to kazí. Nebo jí to kazí. U Meku už se asi nedá mluvit o chlapech nebo o ženských, co? Když přišli o všechny důležité části, které to určujou. No nic, koho dalšího? Vezmeme si QB určitě. Ona to míření taky nemá nejlepší, no. Tak, dáme ti skoupu, to ti aspoň trošku zvedne. Teď. Koho dál? Vezmeme si tady Sarah Wagner. Jo, uvidíme, jak to s tebou bude vypadat. Jestli hodíš poslední level. Tobě dáme ale ducha. Dostaneš granáty a dostaneš skoup. U Exaltiaku je fajn, že nemusíme zajímat, takže se o tohle nemusíme starat. Teď ostřelovače. Ostřelovače máme oba dva vylepšené. Sarah bychom mohli dát možná nějaké genetické modifikace, ale já pořád nevím, jestli půjde na poslední misi a tím pádem... Jestli seženeme nějakého dobrého ranaře, tak si vezmeme na misi tady Hillary Clinton. Abychom tam měli psionika, protože to musíme mít. No a tím pádem nepůjde, že o Sarah. Jestli ale neseženeme lepšího ranaře, než je Chailong, tak prostě půjde Chailong. Tím pádem budeme mít psionika a už je zbytečné brát Hillary. A vezmeme tím pádem Sarah, která má myslím lepší statistiky o něco málo, plus ji ještě můžeme dát genetické modifikace a udělat s ní naprosto ultimátního zabijáka. Jo, to je tím, že jsem si zapl, že na misi, nebo že psionik nemůže mít genetické vylepšení, ale stejně bych na to neměl melt. Takže ono to je úplně jedno. Hele, vezmem trola, ten už taky dlouho nebyl na misi, tak proč ne? On má sice vůli 42, takže jako nulová šance, že by se podíval na poslední misi, jo. Ta vůle dělá strašně hodně. Bez toho se prostě nehnete. No, je vidět, že už opravdu dlouho nebyl v akci, protože ještě nemá dané ty plazmové granáty. Fajn, a jako poslední bereme snajpera. Vezmeme Ragnarose Blaze. No, tyto míření taky nemáš úplně největší, hej, ale... Vem si granát. Exaltiáky budeme neúprostně vyhlazovat, tam není důvod držet se zpátky. Tak fajn, zahájíme misi. A uvidíme. Zajímalo by mě, jestli se dostaneme i k tomu, abychom útočili na základnu Exaltu. A jestli tady vůbec taková mise je. Tak fajn.
Jo, zase bráníme kódové zařízení. Tyhle mise mám popravdě rád, i když jste v časovém presu. Protože to nutí exaltáky útočit na vás. A vy, když zaujmete dobrou pozici, tak je prostě jenom odstřelujete jak na střelnici. A nemusíte se štvát s tím, že byste se snažili někde proplížit nebo něco. Otázka je, kde to všechno bude umístěné. Tak. Tady? No už jsem si říkal, že se mi to neodkryje. Any hope we had of recovering the data intact will be lost. Ale v pohodě, já si myslím. We have a new objective. Já si myslím, že úplně v pohodě. I'm on my way. Tak. Pojď sem. Uděláme dvojtah. Jo. Oni by tam stejně naběhli. Hele, vy jste pěkní hnusáci. Tak fajn. Someone is attempting to access the encoder, commander. We can't allow Exalt to hack that equipment or they're going to locate the transmitter. Neboj, za pár kol jsou mrtví. Kruci, škoda. Máme jsme tam dostřelili. I'm on the move. Tak. Tak jo. Bude to trošku těžší, protože dvojtah, že jo, ale máme tady dva. Tebe můžeme odstřelit, pokud to vyjde jenom dobře. Zkus to, prosím tě. Tak si to jako nějak představuju, že to bude fungovat. Ha! Hele, že bychom tam poslali i tebe, abys jim tam naházela pár granátů. Tak. Máme run and gun, s tím se dokážeme dostat někde a flanknout něco? Pojď sem. Tak, 60, 40. Další run and gun. Tak. Jo, tady tě flankuje tenhle zmetek. Tady tě taky flankne. Tak, tady jsme na tom líp. 70... 50... 50... Zkus to. 7, to by šlo. 60, 93. Bude to stačit? Bude asi, že? Dobrý, dva... Dva ze čtyř mrtví. Tak, ty pojď tady a uvidíme, co budeme dělat. Kolik máš? 47 a šance, že ho zabiješ, je nulová. Tak tady hodíme plynový granátek. Proč ne? Mohl jsem ještě dát potlačení, to je pravda. Jestli mi zabijou meka, tak to bude vtipné. Tak, ještě můžeme jet tady s tebou. Tak. Telekinetické pole, co to sakra dělá? Jo, to vytváří něco jako granát, že jo? Tak moment. 70. Co s granátem, hele? Jo. Ještě zbytečné, co s tímhle? 70, ale to ti snižuje vůli, míření a pohyblivost. Ale zkusíme tohle. Fajn, to by se mi líbilo. Vidím tady 4. Hlídka? No tak to si chlape, víš co udělal s tím. Ne, když se sniper pohne a bude střílet, tak má sníženou přesnost.
No, vy jste stejně leví úplně všichni, takže hej, nevím, co tady sledujete od toho. Ty jsi to teda drsňácky vyrazil ty dveře. Hele, kouřák. Jasně. No, chlape, mě ten kouřák vůbec, ale vůbec netrápí. A víš proč? Protože si dáme Rocket Party. Aha, nemůžem, jasně, moment, zrušit, protože tady tohle je to zařízení. Ale můžem to nacpat tak, že trefíme tady tyhle, proč ne? Tím pádem tohle to zařízení netrefíme. Uděláme si tam pár dír, aby jsme věděli, co s tím. Tak, ty nebudeš plitvat granáty. Jaký to má dosah? Velký. Pojď sem. Ježíš, hlídka, já se na ní zapomněl. Bohužel exaltáci nějak jako neprodělali výcvik dostatečně, nebo co. Tak. Elektropuls, jo, proč ne? Jsou pro tebe 3 killy. S tím nemáme problém. Co náš sniper? Náš sniper ho nevidí, takže si může... S kým ještě potřebuji killy? Sarah Wagnerovou, to bych... To bych jako trošku chtěl vylevlit. Jo, no, jenže já nepoznám. Stejně jim všem prý říkám chlape, což je pravda. Tak, 99. Že bychom zaujali někde nějaké obranné, jako lepší postavení. Protože od teď je tohle náš dům, náš hrad a budeme si ho bránit. Okej, pojď sem. Kruci, jsem se vyděsil. Hele, uvědomuj si, že ty dveře jsou jediné, to, co zůstalo z té stěny jako neporušené a ty to tady zlikviduješ. Za to tě pan domácí nepochválí. Dej mi ho, prevítá. Super. No. Teď. Já bych tady chtěl snajpera dát někde nahoru, ale problém je, jak to zařídit. Kudy se tady jde dostat? Z téhle čelní strany nikudy. To je což je na... Víte na co? Tady prostě se nedostanu na střechu. A tím pádem... Použití našeho snajpera docela jako klesá. Já si myslím, že se tam dokonce vůbec nejde dostat. Pokud samozřejmě jsme si to nezničili... Tím naším skvělým vybuchem, ale nemyslím si. No, každopádně, když se sniper nemůže dostat na střechu, tak zaujme bojové postavení někde, já nevím kde, hele. Otázka je, odkud ti prevíti budou chodit. Musíme obsadit tady tuhle tu stranu dveře. Tady hned někoho dáme, kdo se tam dostane? Na dvojtách třeba. Nedostaneš, co? Ani ty? Ani ty. Tak jo. Tohle pokryté máme, tady bych tě chtěl dostat dovnitř. Na tuhle z tu stranu. Pokryt tohle. Tak, co s tím snajperem? Hele, snajpera zatím dáme sem. Uvidíme. Aha, jo, to nemám snajpera, on se tam stejně nedostane. Pojď sem. Pár killů si ještě asi dáš, ale teď. Taky nesmím zapomínat tenhle barak jako zajistit, že jo? Moving. Tak, hlídka. No moc jako hlídek nemáme. Jo jo. Já tuhle schopnost žeru. Ona je prostě super. Jo. Takže tady je jeden. No dobrá. Findy, máš práci. Hele, jo, víte kde je? Je tady, protože na tohle poličko my nemůžeme jít.
To je taková jako docela dobrá finta, jak někoho najít. Ahoj. Prosím tě, zkus tady nezbourat zeď, jo. Jenom 9? Hele, ti heavy jsou nějací odolní, ne? Tak jo. Padesát, to je sakra málo. Ty ho neuvidíš. Kdo má šanci? No ty nemáš. Sniper. Taky nemá. Co tady jeden z vás? Bohužel nemáte run and gun, co? Nemáte, no. Ještě nemáte, kruci. Pojď sem. Ale že sel, že kinetická pěst, to mě docela jako namíchlo. Co, ty pojď někde tady budeš hlídkovat. Takže to zabereš tady u těch dveří. Hloupý je, že ten barák je takhle velký a pořád nevím, odkud oni můžou chodit. Sem. Dáš hlídku, kdyby se ten previd někam pohnul. Fajn, máme snajpera. Půjdeš sem. Tady totiž dostřelíš na spoustu různých míst. Tak. Dáme si pár pistolových hlídek. Chyba. Hlídka, specialista. Tak to jo, to se mi líbí, to se mi hodně líbí. Tak, pojď sem. Teď, ty se vrať zpátky tady, musíme mít výhled. A fajn, ty můžeš si přepnout na tohle z toho. Hlídat taky. Ty bys mohla jít narušovat tady komunikaci, co? Pojď sem. Zkusíme tě tady dostat. Jo, tebe tady máme, takže hlídka. Tebe máme tady, takže hlídka. Budu si pamatovat, že ti heavy se nedají zabít. Pojď sem. No i když mohl jsem tě dát políčko vedle, abys byl v plném krytu. Fajn, jedna hlídka tady, jedna tady. Jedna tady, tuhle z tu stranu nemáme vůbec pokrytou. Což se mi ani trochu nelíbí. Takže, ty půjdeš sem. A budeš kryt tady tyhle z ty dveře. Pohoda. Hlídka, hlídka, specialista a tak dál. Super. Kdo ještě? Jo, Twindy. 11. No, tohle máš dělat. Já jsem to říkal, že tady půjdou odsaď. Tak. Jo. Máme run and gun, to je v pohodě. Tady potřebujeme dostat tady tohodle previta. Jo, moment. Takže... pojď sem. Tak. 90. No, pěkně.
Ale jako začínají být trošku odolní zmetci. Fajn. Hlídka, ty se odsaď nehneš. Co ty? Tady potřebujeme dát sem a dorazit ho. Uvidíme, kolik budeme mít na střelbu, maximálně tam mrzknu granát. Tak, kolik máme? 65, málo. Jo, vidíš, elektropuls, nemáme dosah, no tak. Vsadíme na konvenční zbraně. Super. Teď. Jo, víš co? Otevři si tady dveře. Pecka, hlídka. Tak, ještě tady někoho máme. Pistole. 100%. Proč ne? 100% je vždycky lepší než nic. Tohle by šlo. Tady vezmeme tebe. No, i když spíš možná tebe. Jo, tebe, pojď sem. Pěkný run and gun. Jo, protože tady tuhle stranu mám pokrytou sniperem v podstatě a vidím tady. Když to tady je jenom tenhle ten maník, takže ho tam chci nechat. Fajn. Ty pojď tady. Koukám, že s váma budu muset hoši nabíjet. Teda hoši a děvčata. 100%. Tohle se říká dobrý zasah. Fajn. Když říkám, že musím nabíjet, tak s tím začnu už teď. S tebou nabíjet nemusím, protože máš pistoli. Jo, ale s tebou můžu akorát střílet, protože dvojitý kohoutek, no tak nic. A nikdo další už jet nemůže, to znamená konec tahu. Jo, můžu... Aha, to teď máme nový tah. Tak, moment, kdo si potřebuje přebít? Půjdeš sem. Hlídka. Hlídka. No, ty půjdeš tady a přebiješ si, že jo, protože té munice nemáš moc. Ty můžeš dát hlídku. Ty máš přebité, takže taky hlídka. Ty se asi stáhneš. Tady to zase nemám pokryté moc, no. Ale tady jsou dveře, no tak nic. Ale pojď sem. A hlídka. Poslední nepřátelské... Co to kurci je za zmetka? Proč je ten chlap fialový? Nebo to je jen takové blbé světlo. Fajn, tady je jeden. Jo, je vás tady jako docela dost. Jo, nějaké hlídky se spustí, to je fajn. Wow, pěkný pohled, teda nadhled. Hej, my jsme tak daleko, že ani neslyšíme střelbu. Tak. S kým potřebujeme ty killy? S QB určitě, by se nám to hodilo. If our operative can get close enough to one of those exalt communications relays deployed throughout the area, they may be able to access the system. QB by se nám to hodilo, pecka. Teď. Tady vás je hromada. S tebou potřebuju kill. I'm on my way. Je to sniper, není to heavy, zabiješ ho? No konečně. Tak, když... Moment, já jsem měl, že střelba z primární zbraně neukončuje tak, že? Noha je. Pojď sem. Tak, tohle by měla být vystřel zdarma. Pecka. Hlídka, i když to jsou poslední posily, prý jsem slyšel někde něco takového. Jo, poslední posily, ale ještě je tady jeden zbytek. Tak moment. Tak, nabourat. Ty máš 100. A, nebo tam můžeš mrzknout granát a tímhle s tím máš 70.
Tak, ty máš run and gun, a kdo ještě může jet? A ty máš střelu, ale ty se tam nedostaneš. Jo. Plus s tebou, dobrá. Jak se na tebe moc zapomenout, chlape bídná. No, run and gun. Vyřešíme to s ním pěkně, zblízka, z oka do oka. Jo, jenže on to přežil. No a tady je našich 100%, co potřebujeme. Ahoj. Super. Zajímavá mise. Ale exaltiáci jsou prostě slabí, no. I když jak ten jeden přežil heavy, jak ten jejich heavy přežil úder pěstí od našeho meka, to jsem čuměl teda. Měl nějaké odolnosti. Škoda, nikdo nehodil level. No. Ale Prokop. Hele, dostal přezdívku. Kongo. On nestával. 11. mise, Troll 11. mise. QB 11. mise. Není to špatné. Máme nějaké fragmenty zbraní, spoustu tady věcí od Exaltu, které v podstatě nepotřebujeme. Tak, tajné operace. Takže, základna Exaltu není v Severní Americe a není ve Spojených státech, ale to jsem taky věděl, jakože. To už říkali tady. Není na území ani jedné ze supervelmocí studené války. Tak tady v podstatě, že není ve Spojených státech, to říkají úplně to samé. Já nevím, co ti naši tajní agenti dělají, ale ty prachy si rozhodně nezaslouží. Tak fajn. Události. Firestormy budou, satelit nad Egyptem bude. Fúzní odpalovač a tak dále, dobrá. Super. Zahájit nové projekty, hangár, seznam lodí. Přesunout. Dáme to do Asie. Jakmile se přesuneš, tak ti dáme potom odpalovač fúzních tentononců. Tady máme ještě 8 dnů, takže zatím můžeme dát vyrábět jeden další Firestorm. Já vím, že nemám hangáry, ale kolik, já chci vědět, kolik jich můžu přes palubní počítače a energetické zdroje dělat. A jich potřebuju 10 celkem, mám jich 6, 3 se mi, teda 2 se mi dělají, to je 8, teď dělám 9, takže bych potřeboval ještě jeden. Potřebuju 4 počítače. Prodáme tady tohle, ať se mi to tady neválí. Potřebuju 4 počítače, no, potřebuju 2 počítače ještě někde sehnat. Na ten jeden Firestorm. Tak, fajn. Co to zase je? Terror mise. Tak jo. Ale na teror misi bereme elitu, jako tady nebudu riskovat. Tady nebudu riskovat, takže bereme. Findy, pěkně, pojď, vybava. Tak to. Teď koho vezmeme, Hillary? 100 a, jo, ona má 100 a 108. A tady Sarah. Má 122 a 117. Berem Sarah. Ale to jenom z toho důvodu, že nechci přijít náhodou o Hillary, abych nepřišel o silného psychera, kterého můžu použít na poslední misi. Jo. Takže jenom z toho důvodu. Zbroj duch, sniperka, pistole. Nevím, jestli potřebuješ ještě scope. Každopádně si vezmeš granáty. Nebo rezervní lékarničku. Na to asi nebude čas, hele. Vezmem granáty.
Jako další jde tady Max. Jo, vybava. Určitě dostaneš titána. Granáty, ne, granáty neskoupu, ale karničku. Ty už na to máš 4 použití a tak dále, to je jako super. Teď vezmeme ranaře. Vezmem Godrika, proč ne? Může jít. Takže dostaneš titána, toto, granáty, skoupa, míření, wow, stovka, super Godriku. Potom vezmeme koho? Jo, vezmeme dva asalty. Vezmeme dva asalty, protože já chci pohyblivost a chci hlavně, že jo, proti krysalidům, prostě expert v boji zblízka, ale nedáme jim ducha, dáme jim titán. Granáty a skoupu, nepotřebujete se nějak extra. Berem Sarah. Nepotřebujete se nějak extra uhybat, to je to, co jsem chtěl říct. Vy potřebujete zabíjet, tak. Ty máš pistoli. My máme velké zásobníky, takže ty pistole jako nepotřebujeme až tak. Ale když už je máme, tak vám je dáme, že jo. Jo. Heavy nemůže a dostane jí tady ještě jeden svaz. Plus ten poslední dostane, abychom se nezdržovali, tak dostane laserovku, ale další malou pistoli asi vyrobíme taky. To jsou úplně korunové položky. Tak schválně. No, teror mise. V pohodě. Úkol je rozkazněl jasně. Zastavit muže s koženou brašnou. Zastavit nemzaka s koženou hlavou, ne? Moment, co je tohle? Nějaký civile tady, jeden, dva, tady je konec mapy, dobrá, takže se budeme posouvat tu tím směrem. Nemáme nic tam se nedostane, Mac. Pojďte sem, pane Mac, a zjistíte, kde se kdo hybe. Berserker! A jo, a tady je disk, nebo co to tam sakra je? Co náš sniper? Vidíš někoho? Vidíš oba. Tak. Prosím tě, zabij toho vzadu. Děkuji. Přesně to jsem potřeboval. Tref tady toho vpředu. Protože tím ho dostaneme k sobě, že jo? Zůstane nám hromada tahu ještě. Asalta potřebujeme. Tak, kde pak máme asalta? Tady. Ty se tady nemáš za co schovat, což je jako hloupé, no ale... Ty si s ním totiž poradíš. Když jsem. Vystřel zdarma. A teď expert bojí zblízka, jak se k tobě pohne. Já ti budu říkat zabiják berserkru. Tak fajn, ještě můžeš jet. Takže švihej sem do krytu. Pecka. Jo. Zkus ho prosím tě zabít. No, tomu se říká dobrý zásah. Tak. Fajn, máme run and gun. Tak
takže ho využijem. Já se vždycky leknu, jak vykupneš ty dveře, že jsme objevili nějaký další kontakt. Aha, tady máme tebe. Kruci, škoda, že nemůžeš jít sem. Uvidíš ho odsaď? Uvidíš. Tak. Heavy. Heavy může jít tady. Uvidíš ho odsaď? Godriku, ty máš holotargeting, že jo? Jo. 79, ale když ho zkusíme dostat skrytu... Tak... 80, no, jenže my ho asi nezabijem. By nám to muselo krytnout, anebo můžeme ho potlačit. Nikdo další už jet nemůže, kruci, škoda. Teď co s tím? On stejně bude asi zabíjet civilisty a do nich se vždycky trefí, protože jsou úplně leví ti civilisti a neumí se schovávat. Tak ne, a jde nám dokonce po Mekovi. Dobře on. Krysta lidí. S tím nemám problém, pokud teda ti krysta lidi nesejmou nějaké civily. Tak. Ty máš výstřel zdarma, že? Prosím. Výborně, výstřel zdarma je super věc. Tak. Co kdybychom tady hodili granát? Trošku jim tady rozbourali ten kryt. Moment, to nedostanu. Pojď dopředu. Já chci totiž vidět na ty další krysalidy, takže to tady zkusíme trošku rozbourat. Tak, teď už je vidíme. Vidíme něco se sniperem? Ne, bohužel ne, no. Krucinál. Ale tady je nějaký chlápek. Respektive ženská. Máš run and gun, pojď sem. Tady konec mapy? Jo, výborně. Takže zachráníme prvního civila. Jo, jenomže tady je kontejner, takže nevidíme. Takže nevidíme, no tak to je v háji. Moment. Ty run and gun nemůžeš použít, pojď sem. Tak. Dohodíme tady granát, protože já bych rád zachránil tohohle civila. Jo, hodíme ho, jenže tady oni jsou zrovna u jednoho civilisty, kterého já bych jako nerád zabil. Kruci. On to přežil, ten zmetek. Rozumíte tomu? Tak. Jo, protože v momentě, jak ten krysalit sežere toho civila, tak se udělá zombík. Což nechceme. Sakra. No, tam nedohodí. Koho ještě máme? Tebe. No, to není úplně povzbudivé. Co dělá ten duch? Duch. Já bych se měl naučit asi ty schopnosti, co? Já myslím, že to dává neviditelnost, ale nesmí nás přitom nikdo vidět, nebo něco takového. Víš co, pojď sem, jestli ho neuvidíš náhodou. Neuvidíš. Tak ty dáš hlídku, že jo? Ty půjdeš asi sem. No, odsaď ho vidíš. Hlídka. No jasně, že ho sežere, já jsem to věděl. No, ještě se do něho vyzvrací. Kruci, chole. Fajn, kdo potřebuje killy?
Wagner, Wagnerka potřebuje killy. Pojď blíž. Dobrá. Jo, tady se dej jít dál, takže bychom to šli jako omrknout. Dobrý. Hlídka. Ty seš heavy. Bys jako mohl jít tady taky, jako touhle stranou, ať tu jste aspoň dva. Když se tak jako blbě rozdělujem. Fajn. Sniper, tady se obávám, že nic nezmůže. Takže vás tebe pošleme taky někde sem. Tady ne, tady bys totiž mohl něco objevit a to se mi jako nelíbí. To znamená, pojď sem, tady to je bezpečný. Tak, tady je civil jeden, kterého můžeme ještě zachránit. Ty ale pojď sem. Jo, tady další civil. Takže, hlídka. Já vím, že se ten chlapec probudí. Takže hlídka. No. Je to jenom blbý zombík, ale i tak prostě. Je to mrtvý civilista. Jako bylo by fajn... Jo, naštěstí ho někdo usmažil. Jo, hele, pár Newtonů. No tak to jo. Hele, hoši. Když víte, že když budete takhle tak jako u těch civilistů schovaní, ne, upatrně. Co ten sniper samozřejmě zase nevidí vůbec nic. Oh. Kde pak máme tebe? Ty se na free výstřel nedostaneš. Hele. Prosím tě, nalákej ho tady k nám. Výborně. No poběž, chlape. Tak, kde pak máme Asalta? Sakra, na free výstřel to nebude. A moment, nevidí ho teď sniper? Nahoru? No! Aspoň něco. Sniper, super, mám tě rád. Teď, co tady s tebou, hele? 72. Jo, a civil, blbec, jako jediný za plným krytem. Hele, tady bychom osvobodili vnou dva. Chceme takhle riskovat brutálně. Chceme takhle rašovat dopředu. Určitě ne na sprint, jako. Moment. S tebou, no, na sprint to není, hele. Kam se dostaneme s tebou? Ještě jeden tak ti chybí do Ranenganu, víš co? Tak osvoboď tady tohle civila, ať se mu náhodou něco nestane. Tak. Ještě můžeme jet s Mekem. Jo, jasně, protože to nespotřebovává vystřel, že jo? Pojď sem, bohužel z nikoho neviděl, no, smůla. Můžeme, jo, můžeme zachraňovat civilisty, fajn. Máme aspoň tady klamný cíl, ty máš Ranengan. Ty máš Ranengan a dostaneš se s ním až sem. Bohužel nedál, no, takže asi ne, tak asi tam asi jako nepůjdem. Ale mohl bys jít to asi tady na ten Ranengan, to je asi zbytečné, ale... Navíc nemáš moc munice, to se mi jako taky nelíbí úplně. Hele, ty my to nechceme zabít, jakože. Co civilisti? Mají tady někoho? Hele, on to vypadá, že u sebe nikoho nemají. Tadadá, dokážem to tam dostat? Nedokážem. S tebou a s Ranenganem.
Ukážem tam dostat granáta s něčím krytí. Ty s run and gunem nemůžeš házet granáty, ale ty seš jako nejblíž. Pojď sem. Tak, teď. Jo, ty zase nemáš granát. Kruci! Všechno se mi to hroutí. Jo. Tak, pojď tady. 70, no měl jsem jet nejdřív s tebou, ale vlastně jsem potřeboval. Hoši, měli byste potrénovat vrch do dálky, protože to je tragické, to házení vaší granátu. Neříkejte mi, že přežijou oba dva. Tak, pojď sem. Sedm. Zab ho! Aspoň toho jednoho! Ne, prostě. Dobrá, čtyřka. No, nám to tady hoří. Civil? No, jasně. Mohu mít ženu a děti. Tak. Twindy. Můžeš tady hodit granát. Tím zabiješ jednoho, ale zničíš jim kryt. Pomsta. Dobrá, to by šlo. Tak pojď sem, ať máš výstřel zdarma. Fajn. No výborně! Mohli jsme mít je ztrát jenom jednoho civilistu, kdybychom trefili pár šancí. Ale i tak je to super. Byly tam nějaké mrtvoly, co mi potřebujeme? Asi ne, co? Krysalí jsou mi k ničemu. Mutoni asi taky, Bersekři. Z Bersekru se dělají nějaké budové stimulanty. Wow! Saracha Wagnerová hodila level. Jak jsi na tom? Vůle 86, míření 90, to je hodně dobré. Jo, tohle z toho. 50% na kryt. 100%. Tak moment, jak jsme na tom teďko s těžké levity, ti se mi na něco hodí. Bersekři. Snížili jsme paniku, což je super. Máme odpalovač a potom bychom měli i tady na slitinové dělo. Pecka. Teď, ale potřebuju zjistit, kdo z vás je lepší asalt. Jestli Ripleyová, 82 má vůli velkou, ta má vůli 111. Kdežto tady Sarah má vůli 86, míření 90. Asi půjde Ripleyová na misi. Asi jo, ona to míření má horší jenom o 8, ale vůli má o dost větší. Potom ještě někomu bude těžké rozhodnout, kdo dostane nějaké genetické modifikace. Twindy by měla hodit level, já chci hlavně vědět, co je za poslední schopnost u Meka. No nic, ale aby ten díl zase nebyl 2 hodiny dlouhý, tak se dneska rozloučíme. Já si myslím, že to byl celkem úspěch, úplně jsme tam zmasakrovali všechno, co šlo. Hele, tady je pořád ten jeden hubeňour, co jsme ho zajali navíc. A už ho nemůžeme rozkuchat. Že ho baví tam pořád tak stát. No nic. Ale vyrobit. Pak se taky budu muset podívat tady po všech těch hračičkách, jo. Plynové granáty, falešné majáky. Jo, prostě tyhle ty věci, co jsou nové pro Vitin a já s nima neumím pracovat. Bojové stimulanty ne, ty jsou staré, ale naši vojáci jsou vražední i tak, takže nějaké bojové stimulanty mě neštvou. Trošku mě mrzí, že se tady nedají prodávat věci, které už nechcete a tím pádem bychom si to vyčistili a neměli bychom tady takovýhle bordel. No ale nemůžeme chtít všechno, že jo? Zpráva rady je za 9 dnů, myslím, že bychom měli dostat hodnocení celkem dobré.
Doufám, ideální by bylo, kdyby se ještě objevil. Jo, ideální by bylo, kdyby se ještě objevil fialový ufoun, aby jsme ho mohli sestřelit a už se přesunout konečně do poslední fáze. No nic, každopádně díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase čau.